Máme rádi inovace. Pokrok, cesta, kterou se ubírá civilizace, zlepšování života naší společnosti, národů, světa. Je opravdu úžasné, čeho můžeme dosáhnout. Infrastruktura přináší do života inovaci. Infrastruktura činí z myšlenky dechberoucí realitu. Nyní, 150 let po zavedení prvního telegrafického kabelu přes oceán, jsme dospěli ke kritickému bodu. Jak se vypořádáme s výzvami, které před nás kladou kabelové infrastruktury a udržitelnost vědomostní ekonomiky 21. století, jak pro města, tak venkov, a to vše v globálním měřítku? Jak se přeneseme do budoucnosti? Starý způsob znamená masivní výkopy. Je to drahé, přináší nepořádek, plýtvání, je to pomalé. Starý způsob brzdí inovace a je hlavní překážkou pokroku. Takže tu máme velký problém, který se stále zvětšuje. Touto cestou nemůžeme jít dál. Naše kabelová infrastruktura potřebuje inovaci. Možná bychom měli najít řešení, jak používat výrazně méně kabelů. To by však zabralo obrovskou spoustu času, pokud bychom takové řešení vůbec někdy našli. Nebo bychom měli používat kabely vedené vzduchem? Nebo... IT Kerb přináší skvělé řešení kabelové infrastruktury, které funguje nyní, dnes a bude fungovat i v budoucnosti. IT Kerb je úžasně jednoduchá a neuvěřitelně účinná inovace infrastruktury. IT Kerb mění noční můry na fantastické příležitosti. Jednoduché řešení, které je významně jednodušší a rychlejší, udržitelné a úsporné. Tady a nyní. Dnes existuje celá řada okamžitých využití pro IT Kerb a mnoho dalších se objeví v průběhu následujících let. Přeměna nákladů na infrastrukturu na aktiva vytvářející výnosy. IT Kerb není jen skvělý výrobek. Můžeme vám nabídnout celý balíček zahrnující projekt, dodávku, montáž, řízení projektu a údržbu. Produktem IT Kerb se můžeme společně, tady a teď, postavit čelem k úkolu kabelové infrastruktury a udržitelnosti ekonomiky, jak pro města a venkov, tak i globálně. Můžeme uvést do praxe inovaci a odstranit hlavní překážku pokroku. IT Kerb vyhoví vašim potřebám nyní. IT Kerb jednou nohou v budoucnosti.